Čo, nic se mně vypnul telefon, takže vy víte, proč se vypíná nahrávání kamery, že jo? Jako co si budeme povídat do hajzlu. V téhle době je možný vědecky na úrovni elektromagnetický a organický, na nanorobotický, vám dát čip do mozku. Ten čip není poznat na rentgenu ani na elektromagnetické rezonanci nebo magnetické rezonanci, či co to je, protože jsem na ní byl, takže to vím. Ale co je hlavní, aby jsme se dostali k jádru věci, ta holka, prostě já už nechci, aby se tohle dělo. Aby se tohle dělo lidem, a byl bych strašně rád, kdybychom se spojili. Jo, říkám ti to na rovinu, Kláro, až budeš připravená, až budeš ready, tak se spoj se mnou a já mám vytvořenou kolem sebe obrovskou komunitu lidí. Obrovskou. Ty lidi jsou nejlepší hackři na světě. Mají nejvíc peněz na světě. Jsou to i lidi, jako je třeba Google a YouTube. Jsou to letci. To tak se říká iluminátům. Letci. Jsou to hodně vzdělaní lidi a mají obrovský dosah. Mají daleko lepší vybavení než NASA. Mají daleko lepší vybavení na zkoumání ufologie. Chceme založit tušitelskou školu. Pro lidi, kteří si prošli ať už zkušenostma toho nejhoršího charakteru, anebo prostě pro lidi, kteří mají tušitelské schopnosti. Říkám vám na rovinu, ta škola tady bude. Nebude to dlouho trvat. Chceme se vyhnout něčemu, co by fungovalo jako Minority Report film, ale chceme, aby to nebylo tak markantní a ještě je brzo. To si všichni dobře uvědomujeme. A já mám, opravdu vím, co říkám. Jak už jsem řekl, jsem bojovník. Nechci, aby se tohle dělo už lidem. Jo, ještě jsem chtěl promluvit o těch lidech, co jsou moji spojenci. Jsou to lidi z celého světa, kteří mimo jiné a mimo svoji vědeckou aprobaci, nebo součástí té vědecké aprobace, je to, že cestují časem. Jsou to cestovatelé časem, time travelers. A jsou to i já je nevídám. Jsou ke mně připojeni dlouho. Prostě jsou hodně naštvaný. Na to, co se dělo nám lidem. Pokažu mu i mojí rodině, jako sestře a mojí mámě. I když ty tomu nevěřej a nemají tu zkušenost, protože oni nemají zkušenost, že by jim někdo mluvil do hlavy. Že by někdo korigoval jejich vnitřní hlas. A tak,
co s tím bylo spojeno. Že jste museli projít rozvrtání celého těla a chirurgické zásahy, implantáty a podobně. Nechci vám to říkat, ale to, co mám tady na ruce, je evidentní jizva. Je jizva. Je to v ohybu ruky, blbě se to rozpoznává. Je to jizva, která byla provedena opravdu nějakými lidmi, protože já jsem nikdy na operaci nebyl ruky. Ani tady ty ruky. Je to blbě vidět. Ale když se podíváš, je to vidět. A řekněme, že doktor, který by byl nezaujatý a další lidi s tím spojení, vědečtí pracovníci a další, by neutrálně posoudili ku prospěchu mého tvrzení. Že jsou už takové technologie, které nejsou vidět pouhým okem, a řada doktorů, i když mají titul, nejsou aprobováni a nemají mentalitu na to, aby posoudili správně mé výroky a výroky dalších lidí. Proto mám videa jako odboj přirozenosti. A například, že například jak tam sedím u ty díry a mluvím tam o tušitelích, kteří byli skutečně zavíráni do hradu, do podzemních chodeb, do podzemí, nebo v barákách někde a podobně. A byly na nich testovány nejrůznější technologie. Nechci, aby mě toto video nějak ohrozilo, protože já se s těmi lidmi, o kterých mluvím, nevídám. Nebo když už se s nima vídám, tak se s nima vídám třeba v hospodě. Ale nebavíme se. Je to na úrovni, kde, nebo bavíme, ale oni dělají, že jsou někdo jiný.